Krásnému kroku se opět odhodlalo Městské divadlo ve Zlíně. Herecké osazenstvo v následujících dnech vymění sály za otevřený prostor. První představení Pod širým nebem, konkrétně Carmen, opera podle Fagy, odehrálo v rámci festivalu Divadelní svět Brno 9. června. Jízda ale nekončí a od 20. bude následovat rekordní počet open air inscenací, celkem 11. Venku je hezky a myslím, že nejenom nás to láká a táhne ven, a vlastně je to taková příjemná změna oproti tomu představení vlastně ve velkém sále nebo v budově, myslím si, že i pro diváky, i pro herce. Interaktivní operu podle Fagy uvede Zlínské divadlo také v pondělí 24. června na nádvoří zámku ve Zlíně. Tam též odehraje Madame Piaf, a to už ve čtvrtek 20. června. V sobotu odpoledne se herci objeví na festivalu Holešovská regata s představením nejen pro děti o Človíčkovi, a návštěvníky zámku v Ořechově potěší nově oprášená úspěšná inscenace Sluha dvou pánů, která se objeví také v Rožnově pod Radhoštěm a na náměstí Míru ve Zlíně. Krajské město bude navíc hostit souborné dílo Williama Shakespeara ve 120 minutách. Diváci se ale můžou těšit i na zbrusu nový muzikál. Bude to i novinka, nový muzikál Divotvorný hrnec, s kterým se chystáme třeba do Strážnice, do areálu Zámeckého parku, na hrady Buchlov a v Brumově Bělnici. Režie pohádkového muzikálu Divotvorný hrnec se chopila Hanka Mikulášková. Muzikál Divotvorný hrnec miluji už od svých dětských let, protože si myslím, že to je vpravdě marnotratný muzikál, protože je v něm absolutně snad nejvíc hitových melodií, které znám, jako v jednom díle za raz. A je to, kromě té geniální muziky, tak já mám opravdu blízko těm fantazijním světům, které jakoby tak trochu pracují i s tou pohádkou, kterou podle mě i dospělí lidé trošku potřebují. Tam za tou duhou, tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdá. V ústředních rolích původně broadwayské inscenace, které se ve 40. letech chopil Voskovec a Werich, se objevil Zdeněk Julina, Markéta Kalužíková, Marek Příkazký nebo Gustav Řezníček. Scénář ve Zlínském divadle prošel řadou změn. Z jižních Čech jsme se posunuli do Posázaví, protože přece jenom jsme potřebovali ten kolorit nějak jakoby nám přiblížit a vodáci jsou něco, co podle mě k létu patří. A potom jsme proměnili částečně některé aktuální politické narážky, tak jak to dělal koneckonců i Werich, a místo Černošských plantáží s tabákem se ocitáme v prostředí komediantů, lidí, kteří jsou bráni pořád napříč dobou, jakože jsou na okraji společnosti. Diváci mají jedinečnou příležitost zhlédnout Divotvorný hrnec v červnu v Zámeckém parku ve Strážnici a Dvou hradech, a to před premiérou, která se uskuteční 21. září.